Nestíháte přijít včas do školy? Vyzkoušejte nové Bebe! Perfektní pro snídaně na cesty. Bebe nezastaví vás ani turnikety. Don't keep the book in us. Every day, getting dimes in your pocket now. Every day, same thing on your duck in us. Don't keep the book in us. Backpack full of super gotten memories. Flashback singing, kissing naked in the streets. Amtrak looking, missing up the melody. I said, fucking now, keep the book in us. Cup backs in the front of my Fiesta. Little Max, little I forgot the extra. Blood tax, cause I'm moolah under miss. I said fucking that, keep the bug in that, keep the bug in that. Trápí vás bolesti zad? Trápí vás bolesti hlavy? Trápí vás bolesti kloubů? Na to ti pomůže Ibalgin. Ibalgin Rapid působí již za 15 minut díky ibuprofenlizinátu, který se rychleji vstřebává. Ahoj, Tuči! Ahoj, ahoj! Tučkovi, oči, ty máš krásný šaty, jsou nový. Ty nejsou nový, ty jsou vybraný z Pervolu. Pervol Balzám. Vlna hebká jako nová. Já. Čau, Kiki. Půjdeš na mě dneska tancovat? Já dneska nemůžu. Jak to? Když já... Mám svoje dny. Vím, co ti pomůže. Vyzkoušej tyhle. Tampony OB Pro Comfort jsou jedinečné svými absorpčními vlastnostmi. Tampony OB. Vždy se můžu bavit. Zdravím dámy, podívejte se na svého tělocvikáře. Teď znovu na mě, teď na něj, teď na mě, teď na něj, teď na mě. Bohužel, on není já, ale i on může vonit jako já s novým Old Spice. Podívejte se nahoru, dolů, dej jste. Jste na střeše, s mužem, který voní tak dobře jako váš tělocvikář. Co máte v ruce? Zpět na mě, je to mušle. Co je v ní? Jsou to lístky na ples. Vše je možné s tělocvikářem, který voní jako Old Spice. Jsem na koni. Ahoj, to jsem já. Tvé bezstarostné já, které jen tak něco nerozhodí. Jako když můj manžel vytáhne neviditelnou kytaru? Nebo když se můj pes rozhodne držet bačkorovou dietu? Nebo když zjistím, že nerozumím vlastní vagině? Snažit se rozlišit kvasinkovou infekci od bakteriální? Moc nejde. Proto používám nové vaginální tablety Idelin Belliema, které se o moji vagínu starají v obou případech. Idelin, buďte opět sama sebou. Život je hořký. Bohu dík. Radek. Zdravím, já jsem Dan. Jsi to štěstí, které rozjasní můj den.
si má důvěra, co odhání zlý sen. Si životní harmonie, o které každý sní. Merci za to, že jsi. Merci za to, že jsi. K mým domovským dívkám s velkým zátkem třáslo se to jako my v strip stripu. Pamatujte, že vás může soudit pouze Bůh, zapomeň na hejtry, páč někdo tě miluje. A všichni v řadě v koupelně, pokouším se dostat liny v koupelně.